Ahoj, já vás vítám u prvního dílu Amnézie. Napadlo mě to, protože mě napadlo trošku, aby natáčela tak něco, co není zrovna moc pěkný. Ještě jsem to nikdy nehrála, takže uvidíme, jak to půjde. Tak, vytvoříme si účet. Hlavno takhle. Já jdu já. Ale tam huba. Můžeme pokračovat. Strefila ses. Ano. Tak za 4 minuty jste zapnutelkou. Jo. To už budu mít dávno natočeno. Dobře. Tak. Kouknu se tady. Dobře, na. Snad nebude slyšet jako jenom ta hra, jako. Co bych teď byla ráda, aby to šlo, abych šla slyšet i já. No, já jsem to hodil tam, to jsem myslela. Maminka, jo. A ne. Jo. Dobře. A myslíš, že mě to zajímá, že žiješ v Londýně? Co to je? Jo, aha, to jsem... Ale počkej, Daniel, jsem já, ne? Zkoušela jsem to hrát a ještě jsem nezjistila, jak se běhá, takže... to je zajímavý, veď. Na začátku jsem jako ne to, že by to bylo nějak strašidelně postřehla. Kukol. No hele, tady máme. Co? Ty to chtěla ruku? Co to je? Co to je? Je to sklo? Když já mám na sklo, no tak to se mi nelíbí. Mozek v pořádku. Dobrý. Akorát ještě jsem nezjistila doha, jak se běhá. A ještě bych to ráda dneska zjistila. Co to je? Aha, jdu radši tudy. Fuj. Furt to je hnusný. A nebude tady ještě buba. Na začátku není, nejsou nějak často. Tam nebyla buba. Tam ho tam nejela. Bylo jich tam 15. Jo, aha. Dobře, já nemám otevírat. Já se bojím. To mi zať. Já neumím běhat. Co když po mně někdo... Tak umím. Fuj, to je hnusná hudba. Proč jsem omdlela, nebo co se děje?
Je tam nějaký bubák. Se bojíš, co? Ale podle mě to asi neotevřu jen tak. Ty se asi dneska. No. Ty vole, seru, prdím na to. Tak. Au. Taky nic. Tam nejdu. Proč? Tam je to docela nehezké místečko. Ale já vidím prd. Já nemám ani... Typu. Máš statiku. Já se omlouvám, jestli nic nevidíte, já taky nic nevidím. Kdybych něco viděla, tak budu radši. Protože teďka jsem jako docela pokakaná, jako bojím se. Já tam musím, ale... Já tam nechci. To vypadá docela hnusně. Starý archív. Jako já si to přečtu a potom vám řeknu, o co šlo, protože by nám asi trvalo docela dlouho, než bych to. My jsme mohli natáčet klidně 2 hodiny. Ty vole. Fuj. No. Já jsem posraná. Kurňa! Mě furt něco... Lucerna. A mám jí plnou, aspoň polovičně. Hasnutá, zhasnutá, zasvícená. Hele, jako... Bojím se. Pardon, ale fakt se bojím. Fuj. Já nevím, co píš. Nic pošli píš. Cože? Nic pošli jsem píš. Já něco dělám. Kde by Ada? Jsem nebala, jsem si. Práda, to se dává do tady toho, což mi za chvilku vyprší a já budu pokakná. Tak. Už tady něco máme.
Takže já to překlikám, přečtu si to a řeknu vám, o co šlo. Ano? Dobře. Teď. Dobře, bylo to něco... Dobře, tak. Mírná bolest hlavy, to se mi nelíbí. Co to vtf? Ty nejsou ty. Bez urážky nic, tady se mi zrovna... Nemůžete zaroupnout! Vstupní hala. Dobře. Prase. Tak, jsme ve vstupní hale. Docela jsem podělaná už. Já tady jsem minule byla. Bože, Pavel tady to hrál. Takže jsem ho sledovala tak trošku. No ale blbý, že se přesně to nedá dostat. No, tak, paráda. Tak jdeme tady. Pomalu připosraný, ale... Ale... Počuhu, Tinko. Dobře, přes to nejdu. Taky. Když já opravdu budu potřebovat, tak. Jdeš to není. Ne. Sem ještě nejdu. Dělala jsem sako. Dobře. Ty? Hele, já jsi fakt bála. Fakt než by jo. Protože já jsem posraná už teďka. Mě jsi mi moc nepomohla, kdyby si zařbala. Ne, já stejně musím dolů. Ty, to je fajn. Ale já se tam stejně nedostanu. Tam je Buba. Ne, jdeme do archivu. Za tu dvacku. Jsem taky minula chtěla. Fuj, co to je? Mí nebylo z hlavy, nezdá se mi, ale... Jako, že tam něco má být? Proč to sem svítí? Já
Já jsem teď jen tak rychle projela očima tady ten les. A to bylo něco o tom vlastně, že tyhle je tma. A to bylo vlastně o tom, že nějak, že šli dojeli do Alžírska prej a nějak se tam něco dělo, nebo co to, jak jsem to, nevím, jestli jsem to pochopila jako celý dobře. Paráda. Další les. Tady v tomto se píše vlastně, že tady tou smlouvou vlastně, co oni udělali s Alexandrovi Barboni z Beneluxu, po celé 3 roky mu bude sloužit a potom se mu dostane svoboda. No a když to neto, když to neudělá, tak nevím, co se s ním stane, potom se to nějak nerozvíjí. Tady je docela světlo. Mírná bolest do hlavy. Kde to, co tam je? Studovna, dobrý. Prd. Košile. Další papír. Deník, Alžírsko, 2. Dobré, tam šlo nějak o to, že měl nutkání zapsat své pocity, což se nepovedlo. Potřásly se jim ruce, nebylo jim dobře, báli se. Nebo asi nějak tak, já nevím, abych to řekl. Je buba. Ještě není, Tinko. Kde je? Někde pryč. Co to bylo? Kdo v háje? Tinko, já ještě nevím. Já nevidím úplně přesně. To hraju poprvý. Já se nudím. Pojď sem, prosím tě. Jsme tam dovezeny, víš taky? Jo, asi jo. Ale necháš mi v klidu plavat, nebo s tebou skákat, nebo se potápět. Kariny. Od toho tam budu mít ryta. No to počkej, to si ještě rozmyslím. Můžu se zvalit. Mami, ty nejdeš? Já mám hodně práce. Ach jo, a mě můžeš to dělat večer? Lidi se zbalí, tak se rozhodně čekám. Martina, já bych s vámi šla docela ráda. Můžu to dělat klidně večer.
Tak víš? Jsem byl s dětskama celý víkend v Třeboni. Na stranu do čtu. Jsem říkala, že bych šla ráda s vámi. Mami, No, tak já radši moc nemluvím, abych tu prostě chci tu atmosféru v tom. Vím, že je tam papír. Tak. Co se děje? Doufám, že to stíháte tu číst. Já to tak stíhám číst, ale nechci se mi to potom říkat. Ha, sorry, tak mi to obrátí, já to vůbec si tady dělám myší. To je škoda, že to nevidíte. Kudy? Pryč. Samozřejmě, že ne. Ale znáš lidi. To nejvíc přece nebude chodit. On bude říct, že žijím. A už jsem vysvětloval, že je nevinný. Co kdyby si nechal udělat ten test? Koukám, že ty lidi vykopal úplně všechno. Vyčistil by si mě? Asi jo, já nevím. Tak si blbne. Jde na test a na pryč. Jestli je nevinný, tak se nemá čeho bám. Byl tam bubák, já byl. Počkej, jestli ty to rukou nedá. Co kdyby tam do toho něco hodila? Zase něco kecá. No, oni to mají. Fuj, to byl hnus. Nevím, jestli jste to někdo viděl, ale já jo. Ble. Tyto dveře jsou zamčené. Tak jsme v hale, jestli jsou zamčené, to je žádný klíč. Čekat.
první dvě, první tady to jsou. Čekat, ale tady je jenom jedna, to je ta knížka. Druhá. Třetí. Čtvrtá. Klíček. Zase papír, ten zase nechám nakonec. Čekejte. Dobře, tam se jednalo, že nějaký Vilém, nebo co to bylo. Vlastně ničil jeho výzkum nějakého tohoto. Takže to bylo něco jako lůza, nebo jak by se to dalo jinak říct. Ty vole, jsou otevřený. Toha je. Byl to Rybuba. Ještě ne, Tinko. Udělal jsem ho. A on tam nebude jen tak, víš. A docela mě trošku, že tam nebude jen tak. Já se dělám, ale tady jsem už byla, ne? Studovna. Ani se nehnou. A co, půjde to tu tím? Jo! Já nechci tam. Tam je to strašidelný. Tohle je, že on se to objeví. Vím, že se sluší sedět tváří k sobě. Jo. Nevím. Tam dělce. Fuj, on se objevil. Říkala jsem ti to. Říkala. Jde bubak. Zase. No. Na přes mozku. Nebála. Já jsem se taky bála. S Debou. A víc, já jdu s tvojí maminkou. Se pokakal. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Není zač. Když to se dělá, když je člověk trošku nevychovaný. Ne, ne. Tak já si myslím, že budeme natáčet docela dlouho, takže já tady to dodělám a budeme končit. Je to, jde mi to. Jsem v pohodě. Cítím se dobře, už nejsem v pohodě. Hele, ale to tady nebylo, co já vím. A jo, dobré.
parku. Co? Já se bojí Buba. A tebe se asi vybála. Tebe se byla v pohodě, viděla mě, že zdrháš, hele. On tam je, ona zdrhá. Já tady u toho musím sedět. Kurňa. Mně se zaslo. Mně se to zaslo. A já jsem v prdelce, Já tam nebudu bez lampičky. Co já vím, co tam na mě vybafne. Laborator. To je možný, že tam na mě padne hovno. Tento pořad vám s krásou odhaluje Priznic, nadání na živé a zelený dřevnic. Priznic, pro nohy bez křičových žil. Proč nekoukám na žádná taková ta videa? Bože, bych se tady posrala s nima. Já bych se do toho rozcovala. Mám doma jenom špagety a cibuli. Dá se s tobou udělat něco poživatelného. A česnek máš? Nemám. Ale Miky, víš, co bych dál? Já ti udělám něco poživatelného a ty mi uděláš něco na počítači. Fajn. Co to je? Uhle, tady. Potřebujeme naštění stránky. Co to je? Nina, počkej, počkej, jednoho dne se vrátím. Kdyby to vyšlo rok na tebe, má lásko, nevím, co budu. Počnu toho pomoci, zatím já se pouze nožeduje férového soudu a nebezpečného návratu. Ale já to mám dočtený. Jestli vy to nemáte dočtený, zapněte, stopněte si to, ano? Já vím, protože ty mají problém, právě proto to říkám, ať si to tak stopnou, protože to bych tady mohla tak stát ještě hodinu klidně. Tak. Já jdu nahoru a podle mě hnedka jak přejdu do... Normálně tady něco lítá po mně. A blechy to nejsou. A tímto si myslím, že bychom hru mohli utak. Dobře. Tak já se s váma loučím. A ahoj.